Takže ahoj lidi, já jsem Mivklar, vítám vás u svého dalšího videa. A dneska tady máme takové informační video. Nebude to nějaké extra dlouhé, tak do těch 6 minut bychom to mohli dát možná do 8 minut. A dneska bych vám chtěl oznámit takovou skvělou novinku pro ty, co mají Xiaomi Mi Band 4, tady ty hodinky, které vyšly někdy na konci minulého roku 2019, někdy v listopadu, nevím přesně. Podívejte se dostat na moji recenzi, tam jsem říkal, kdy jsem ty hodinky dostal, takže v ten den oni nějak vlastně vznikly, asi týden předtím ještě, takže nevím, co to bylo někdy před školním rokem, prostě asi měsíc nebo dva. Dneska bych vám chtěl ukázat takovouhle novinku, která tady přibyla vlastně. Včera jsem si to aktualizoval, tyhle hodinky, tam normální aktualizace klasická, jo, na tom není nic. Není nic neobvyklého, protože aktualizace na ten náramek vychází celkem často. Tak jsem si řekl, že prostě si to aktualizuju, jo? Proč ne? Ale stala se taková dobrá novinka. A najednou prostě, jako ono se to aktualizovalo, napsalo to updated s Susfly, jakoby úspěšně aktualizováno. A ještě to psalo ještě něco, ještě to potřebuje dodělat něco tam, OK. A najednou tady prostě na tom display to nepsalo updating, ale psalo to aktualizace. Tam OK, to je nějaký divný. A já jsem říkám, OK, to bude možná tím, jak se aktualizoval firmware a jak jsem to měl připojen k tomu, takže to třeba není tím. A najednou prostě to napsalo úspěšně aktualizováno, takže teďka mám hodinky v češtině. A to byla vlastně i pointa celého videa. Takže doma mají Band 4, tak si taky aktualizujte určitě a budete mít českýho v češtině to. A přibylo tady spoustu nových funkcí, které si dneska společně představíme. Takže na tady ty obrazovce se nezměnilo nic. Datum teda, to bude stále v angličtině, teda teda sun, jako Sunday, takže neděle. Tady když posuneme, tak už vidíme, že to je v češtině, je tam napsáno stav, jo, tady vidíte taky kroky, vzdálenost, kalorie, oznámení o nečinnosti. Takže fakt to má tu, co tomu říká, no když tam má to prostě ty háčky, takže to když jste si udělali vlastně, když jste neměli tady ten firmware, který si za chvilku ukážeme, jaká tam je verze, si přesně nepamatuju, tak jste tam měli takové divné znaky, které tady teďka nemám, a nebo jste tam měli bez těch háčků, ale to já jsem neměl, protože já jsem se chtěl pokud z hodinky, jo, zrovna. Takže stav jsme si ukázali, pak je tady srdeční tep, ten asi nikoho nepřekvapí, jo, je tady to. Ty nám trošku zablikali oči, možná. Teda monitor. Tak, tady dáme dál cvičení, máme tady funkce jako venkovní běh, běžecký pás, jízda na kole, nebo chůze, nebo volný styl. Pro přesněji měření utáhněte na pás v zařízení. A tady to můžeme stopnout, ono to měří tep a podle toho to nějak vyhodnocuje. No, vypni se. Pozastaveno, časový úsek je příliš krátký. Takže dále tady máme počasí. Vidíte, má to fakt ty háčky. Třebíč je tam vidět, ano. Takže dneska by mělo být jeden stupeň, dneska je teda 0,7, ale má to nějakou tu přesnost a v noci by mělo být minus 2, tak uvidíme. Je tady počasí na zítra, aby je celkem dobře. A na úterý má teda pršet, což je špatný. A na středu taky má pršet. A na čtvrtek to je vždycky, na ty 3 dny dopředu, takže myslím, že pro začátek. Máme tady oznámení. Tady vlastně nemám žádný, tam mi to jenom psalo, že to mám aktualizovat, že to mám nabít. Tady máme více, kde se toho hodně změnilo. Třeba jak tady byl ten měsíček, tak v angličtině tam byla zkrátka DND, což myslím znamenalo funkce Day Night Day. Jakoby den, noc, den, že to vlastně měřilo, jak jste spali. Já tady mám nastavený ten chytrej, že vlastně když usnu, takže to samo začne měřit tep a vyhodnocuje to podle toho, jak jsem podle toho tepu, jak jsem spal. Dál tady máme budík, který se nastavuje v aplikaci MyFit, kterou si vlastně musíte stáhnout, aby se to mohli nějak základně ovládat. Pak ještě se doporučuje stáhnout se aplikace Tools and My Band, myslím, že stojí nějak do 50 korun, ale máte to na furt, jo.
A máte tam fakt skvělý nastavení, tedy vlastně třeba v tom Wi-Fi to není, nejsou ani. Tak dále tady máme hudbu, jo, telefon je odpojen, to píše. Stopky, normální klasické stopky. Tady zaznamenávat. Časové pořadí ukončit nyní. Jo, mám tady časovač, znamená na 2 vteřiny třeba. Jo, čas vypršel, to tady píše. Najít zařízení, to nemám, teďka připojený s mobilem, takže to mám teďka spojený s mobilem, takže vidíte, telefonu se nelze připojit. Ale normálně ten telefon začal nějak zvonit, takže a funguje to i opačně, že na mobilu si můžete najít hodinky, tak zmáčknete najít náramek, on to začne nějak vibrovat ty hodinky. Dále tady máme funkci ticho, což vlastně vypne budíky vám na mobilu nebo zapne. Podle toho, jak to tady máte nastavené, když to jednou zmáčknete, tak se myslí vypnou. A nebo když zase zmáčknete ještě podruhý, tak se zase zapnou budíky, což je celkem fajn věcička. Tady máte displej a náramku, si můžete měnit, jo. Zase klasicky tady přijíždíte prstem. Já tam mám tady ten můj. Pak tady máme nastavení, tam se toho změnilo nejvíc. Takže tady zůstaneme. Jas, ten je stejný, normálně tady si nastavujeme jas, já tam mám takový režim, že přes den to mám takhle a na noc se to dá takhle, aby to vlastně bylo, aby mě to tak neoslňovalo. Zamítací obrazovka, si tam můžete dát nějaký pin kód, ale docela blbě se to vypisuje na tom malém displeji, takže pak tady máme, v nastavení vlastně máme ten zamítací obrazovku, jsme si ukazovali. Máme tady automatický střihnutí displeje, to znamená, že vlastně si tam nastavíte nějaký časový úsek, za který vlastně, když s těma hodinkama přestanete hýbat, tak se vám to za tu dobu vypne. Máte tady buď výchozí, to jsou myslím nějaký 3 vteřiny, nebo si tady potom můžete vybrat od 6 vteřin do 10 vteřin, takže fakt výběr velký. Pak tady máme restart, ten tady zůstal, který je přeložený z angličtiny. Tovární nastavení, když byste třeba něco tam nastavili špatně. Myslím, že se tam, že když třeba zapomenete heslo, myslím, takže se to dá taky tam dostat do nastavení a třeba dát totování nastavení, abyste to heslo vymazali. Tady funkce dohled, tam to není funkce, tady vidíte vlastně, že pro Evropu platí, tam jsou nějaký baterky, myslím, že je to CE, se to nesmí vyhazovat do koše, nebo normálně do popelnice. Tady je to vlastně pro Rusko, pro Tajván, Indii, pro Koreu, pro Japonsko a tak dále, no vlastně to je všechno. A ještě tady máme dole úplně o náramku, takže tady vlastně, pokud nemáte, tady vlastně to ve starším firmwareu není, takže pokud nemáte, to je vlastně zjistit i v aplikaci, jaký mají vaše hodinky firmware, tak pokud nemáte na hodinkách firmware 1.0.9.22, tak určitě aktualizujte hodinky, platí to jenom pro 4, nevím jak to je pro 3, ale já vím, že to pro 4 určitě platí. A tak proč máte nějaký třeba 1.09.21, myslím, že tady tam byl ten starý firmware, nevím, neorientuju se v tom, tak určitě aktualizujte a budete tam mít český. Bluetooth adresa, to má každý jinou, to nevím, to se nemění, to je podle toho, jak to má jaký mobil. Takže to by bylo všechno, máme to na 10 minut akorát, takže takhle nám to nějak vychází, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a se s vámi loučím a čau.